Aha. Tady prostě musím jít. Pavouci, ne pavouci. Hej, kluci, vemte mi tu, vemte mi tu bagáž. Jo, říkal jsem to, že jo, že jich je tady hodně, začít rohem. Chci vidět, jak se tam dostanu, vole. Tady to je čistý, jít, já? Ty vole, pohoda ne. Jsem ti říkal, jsem hnedka za rohem. Kde? Je pár pavoučků. Kluci. Dáte mi ten baťoch, prosím? Já ho mám. Nesuď mi do očí, vidím hovno. Ano, já už jdu. Děkuji ti. Pojď se podívat. Ty krása. To je horší, jak u nás ve sklepě. Co to je? Vyloženě asi těmhle těm nevadí, že jsou mimo. No ty vole, tady bude. To je kokon. No počkej, jak se to vylíhne. Ale tady už byla v pohodě. Myslíš, že opravdu hloubši už nebudou? Myslím, že ne. Ty jsi tady byl lidská, co? Hloubši. Já tady nebyl ještě, já jsem poprvý. Ale já myslím, že hloubši nemuseli být. Ale na ten začítek, ty dobrá točíš. Točím to, no. Pak to video budu chtít, prosím. Pošlu. Bude na YouTubeku. Já jsem byl sekundu, co? Pravděpodobně. Tak tohle je zážitek. 145. To je jinak, no. Tak to je paráda. Jo, že se teď strašně vykonává. Super. A to se dobře děláš teďka, jo? Co je? A všimni se, jak už jsme hluboko. A co jsme to na začátku. A teď vlastně to celé, co jsme prošli po té stezce, tak to jsme jakoby udělali čtvrt kruh. A teď jakoby půjdeme do středu toho kruhu rovně skrz skálu. Takže je to hodně dlouhý. A je to vlastně jenom chodba, nebo co tady? Tady to je chodba a ta vede do zásobníků paliva, které byly udělané v místech původní nacistické továrny, která tady byla. To je ta továrna Rapštejn. Ty hovada. To mi si ho máš na zadek, ty hovada. Tak to dělali, že jo, lidi z koncentráku většinu. Rusáci to pak akorát možná nějak rozšiřovali a vystužovali. To je taky kus historie, tohle to co? Tak o to jde, že jo. To zajímavější by to ještě bylo, kdyby se dneska nevstoupila spoustu let, ale sem chodí každou chvíli někdo, víš? Chodí, no. Pánové, ano. Tak už máme, že to jete spárně. Tak dělej, kámo. Když je pak, já si doma prostě žiju na vedro, tak tady by mě to asi přišlo. Má z nás ten nejtenčí spacák, jo? A je to zajímavý, proč jsme tak hluboko, že tady fakt pavouka nevidíš. Ale to, že to říkal. Je znáš, to nevím, no to jdi do prdele. To je kokot, ty vole. Nebo já nestrpím. Dneska ne. No to říkal fotr taky a pak se s ní nedal obejít na jednom patře. Musíš rychle rychat, tak vidí. No. Mám dojem, že takhle to nefunguje. Typu, že teď jsme tak v jedné třetině, ale to je fakt jenom odhad. Hele!
Počkejte chvíli, ať jdu taky chvíli první, když mám tu kameru. Jo, trošku. Ale ty, to... ty máš kameru přímo nahoře. Já mám přímo nahoře kameru. Aha, tak to jo, tak to sorry. Dobrý. Co to máš tam vzadu, to máš powerbanku? A vidíš na té kameře něco? Určitě. Já, že víš co, že tam je docela tmá před tebou, ty nemáš moc celý sebo. To se upraví v programu taky. Jo. A vy svítíte dobře. Já nesvítím. Bral jsem vás jako skupinku, sorry. Já pouze natáčím. Ty taky natáčíš, jo? Natáčím, no. Tak super, pak mi pošleš video. Pozor. Já jsem si myslel, že to zapotla. To je dálka jak svině, ale. No, já jsem si měl jiný baterky v tom světle, ale. Chceš tohle? Děkuji ti. Jo, to je o dost lepší. Poznám i pohmatu, díky tý propiskový uchytce. To ty si našel a jsi provozil. Ale čučte, jo. Skála. No. Píseček. A trošku zvětrává. No. V rapštině ten lápenec je horší. Hele, jestli se nepletu, tak tady to se používalo při ražbě na určování směru. Podle tady těch kolíků. Protože podobně to měli na pevnostech. A to se dělalo takhle v dolech, proto to dělali na pevnostech. Takže to bude nejspíš proto. Ale tady to je vybetonovaný už. No ty vole. Hele. Dáme souboj světelných mečů. Tak ho zaplať. Pozor na ten kabel, ať se neříznete. To problém to není, to to snad ne. Já! Tak to svítíme. Se divím, že tady ještě je to kabel. Pravděpodobně jde odsaď blbě vyndat. A nikdo si nepřines dobrou pilku. No, tak teoreticky se dá přípnout, že stačí dobrý. No, nikdo si nepřines dobrý nářadí, že jo. Třeba tady ten rám, že jo, kovovej. A, tady má tý pasta. A hraje ho jen stop, papa. A rozhazuju bombičku. A bulej. Ne, to je Airsoft, jo, čo, to je Airsoft. Tady bych nechtěl hrát Airsoft, ty vole. Co tady můžeš udělat jinýho než deathmatch, ty vole? Tak pojď, vole. Tady ti ho pověsím a půjdeme z každé z jedné strany, co? Hele, panové, no. Je takový pokus. Zkuste na hluku vyhnout se to. Zkuste na hluku vyhnout se to. Jo, sorry. Dobrá. Hele, ale kouky, vidět světílka vzadu. Jo. Tak zkusím jít pod Miloši. No, díky. Hele, jak se to zapíná? Jo. Hele, čipsy. Ale čo, ještě začím nejít, jo? Já jsem za prvý kýdu rád, teda. Jako cítím chlap kolem sebe, trošku je přípu uši, ale jako si ho mě není. Víš, jak by tady bylo vychlazený pivo? Jo. Ale je tady stejka. Děkuji za upozornění. Je tam někdo? Ale tady už to láme. Je tady někdo, nechlo to učit. Pozor, tady nezakopněte. Nezakopněte. Tady, hoši, tady. Ale to jsem pak cítím normálně na vstup, jo? No tak když tady byla uložena. Když sem lidi přišli poprvé, tak tady ještě byly kaluže. Prej. To je tak dobře vyražený, že to vypadá, že to bylo z betonu, co? Jo, no.
Vypněte ho. Já jsem, jestli jsem tam neviděl jiný světlo, víš. Aha. Hele. Ty kráso. Pěkný. Hele, mám tady první výzvu, kluci. Já sedím pro tpeje machr, já tam nejdu. Že já bych se špranic jdu. Ty krávo, a to je dobrý. Ale tam asi byl nějaký zával možná, ne? Je tady zával částečný. Kurva, jsem se lekl, jak tam přijde ten stín. Tak co jdeš tam? Ne. To už je ne to, že jsem měl pohledu nebezpečný. Ne, že bych se nebal procpat, ale... Tak to okecává, ne? Tohle to už je zával, že jo? To je zavalený. Jako nikdy nevíš, proč se tam spustí. Tak tam houkni a když nic se spadne, tak to je dobrý. To je celý betonem zpevněný. Je to zpevněný betonem, no. Nemůže vám spadnout na hlavu. Ale tohle jste normálně zavolené. Když to tady zpěvní takovej chlad, tak asi ne. No, poučas tam je. Hele, jo, no... Třeba právě ten Richard se jakoby řítí teď znova, protože ho špatně zavřeli a nějak tam vlhkost dělá blbosti. Kde máte to světlo, co zužuje kužel? Teď máš ty. My máme světlo. Takhle. Takže tam je nebezpečný. To je dobrý. Tady máš kuky, tady máš to zelený kolečko. To je opravdu zavolená. Hmm? No, a tím je nevím. Mně přišlo nějaký volný úplně, jak jsem nevěděl. Světlo je základ. Miloš. Tamhle, vepředu. Miloši. Miloši. Tady jenom místnost nebo chodba? Chodba. Chodba. Tak se podíváme do chodby. To mi nemuselo. Oni to mají různý profily, co jsem koukal. Jo, a to mokrý tady je dobře, no. Pak a traverzy jsou v zemi, tady nějaký drát. Pamatujete si někdo cestu? No, to je zatím jednoduchý, viď? Jako já plánek mám, ale moc se mi nezdá. Měla by to být klasická síťovina. Tady kdyby slyšel, jak tady lidi řvali. Jsou ty dveře zavřený nebo otevřený? Otevřený. Aj, to je světlo. Všichni míří dopředu. Podívej, kolik je tady železa, zůstalo to tady. To je nějaká servisní šachta, ale bacha na to. Jo, tady bacha, no. Ty krás. Zkusím. Počkej. Ok, tam můžete, no. Dobrý. Jo, to jsme tady.
Tak možná jich tady je víc než jedna. Zkontroluji si natáčím. Natáčím. Co? Byla, ne? Nedokážu říct, co mohlo být tady. Tady to vypadá na nějaký agregáty. Mm-hmm. Takže tady možná bylo nějaký čerpání. Každopádně ty rovody, to je vzduchotechnika, něco z toho. Ne-li vše. Aha, to jsou spojený vagonové cisterny. Na leteckých snímkách z té doby jsou vidět uskladněný u toho nádraží, jak jsem říkal. Jo, tam se taky dá projít nějak. Ale to už musí být vysvědomení, ne? Já nevím. Tady už bychom neměli být daleko od toho. Ticho. Připadal jsem si, že ženský hlas, víte. Tak co, jdeme tam? No jasně. Další chodba. No to jsme neprošli ještě ani čtvrtinu, kámo. No, ale já nevím, v tom případě by tady asi byly dvě, protože tady to nějak nesedí. Nebo je to ta stejná, ale z druhé strany. Bože, že v těch videích se nedá moc vyznat, když to neukazuje na mapce, kde přesně je, a když to má stříhaný. Ale normálně jsem viděl, jak v té nádrži chodili. Takže ty jsi tady na tom ještě nebyl? Ne, já jsem tady poprvý. Já jsem tady nebyl. Tam by se asi blbě provizalo. Šlo by to. Kdo se obětuje? Jo, tak jsem zešil to v kus kamerou. Tak to neskusím. Počkej, teď se musí jít. Aj, to není tak hrozný. Jo, dá se vidět až na konec. O! Dobrá ozvěna. Tady je žebřík nahoru a dá se chodit po vršku. Tak co, chcete tam jít nebo? Nebo ne? Ty jsi zase usral, vole. To je prase, ty vole, uhněte. Ale já říkám Johnnymu. Foj. A Johnny ho prvně poznám, ten smrdí furt stejně, ty vole. Pfej. Ale to je od hasičáku, ty vole, dlouhá hadice. Tak co? No tak pojď za mnou. Ty vole, ale to je hrozný, já tam nemůžu, protože tam je nasranej smrad, ty vole. Ale až tam nebude ucpaný vchod, já tam vletím, ale dělejte, ty vole. Běž. Běž nebo uhni. Čekám na Miloše. Kluci, máte mě rádi? Pořád. Mám tady sebrat cihlu. Fakt dlouhá. Johnny, jestli si usedeš v té nádrži.
Lado. Já už jsem zhasnul. No ale Strádek to je teda dobrý. Hoj. Je to jen udělaný, aby vzali poslední kapku. Tamto víko je asi zanezlý. Myslím, že to je tolikrát odrcený, že už tam po naftě není ani zbytečný. To ještě tak tohle byl pořádný toilet, jo. A to je luxusní. Maši, když to tam prosím vás dozadu. Ten zvuk je hustý. A i to tady má, ty vole, rezonanci jak blázen, ty vole, to dělá zvuky už od začátku, co jsme sem začali líst, jak ze hororu. A říkal jsem si, že kdyby teď, když jste teďka vidíš, tak teoreticky to spadlo, tak nám to skoro nespadne na hlavu. No tak, to proti skálem si moc nemyslím, kámo. Vždycky by nás tady zakonzervovalo. To ano. Ty svíčky tady všude. Cože? No víš. Ale není tam něco nahoře, to je nějaký měřák, ne? Nebo nějaký budík. Ne, teplovák. Teplovák? Teplováček, no. A pěkný, takový hliníkovej. Hliníkovej. Tyjo, ty to by kámo oči svítily do červena.
To nevíš, že to je Walt? Proč myslíš, že ho beru sebou, vole? Aby do batenky bráma zasvítit očima. Jo. Dělej, Johnníku. Čekej. A všimně si, jak je tady vidět linie, kde asi ta nafta byla, nebo že to je takhle divně vyrezlý. Hele, to, ne, podívej. To jsou báty, podle mě. Ne, to ten vagón, jak byl, než ho svářili, tak jim něco zůstalo a oni to sem dali a není to úplně přesně, jak ten vagón byl v té poloze. Možná byl jeden na nějaký kolej, která byla trošku nakloněná. Dobře. Jenže on teď určitě má skvělý ten skutečný, že jo, takže rychle odsaď. Dělej. Dávaj, bistro. No. Já se natočím. Tak co, průzkumníče? Pecka. Jaké jsou tvoje dojmy? Rádio, luxus. Tak tohle jsme nečekali. Tak vidíš, vole. To je lepší než zničený ten granit, ne? Určitě, to stálo za překonání strachu. Bacha, tady je díra hned zatím. Jdem furt rovně, aby jsme nestratili směr. Ať to projdeme trošku systematicky. A kam vede? Jo. No, asi zase tam těch dveří. No, kde jsme našli tam, to tam vede tam. Tady má tam žamky, to se dovolí. Jakože by to docela moudro by nám chodilo. No, jasně. Koleje z horský dráhy, no na to máš to vedení, že jo? Elektrický. Tak se pochlup, co jsi našel. Jo, tohle myslíš. Do důchodu ve 30. Rezervuješ víc, jak na nádrž. Bezpečnostní sklo, ne? Taky hodně silný sklo, ano. Drahokam, jo. Ale jako mít takovýhle drahokam, já bych se tomu nebránil. Je tady tohle zpravšení. Ale jak jsi si zasekl? Já myslím, že viděl tmu. Ne, no. Hvězdičky, jo. Pod zemí. Jo, ty jsi drahokam, já udělal mrt. Nebej ho na tu rodu. No to teda. No to ne, no. Hlavně potom, když si přečteš strašidelný historky z Richardu. A je.
Já už jsem nechtěl to, jestli se k těm máš nějaké strašidelné historky. Tak v Richardu měli být po odstřelu ještě schovaný nad Snáckové a vlčáci jim tam měli nosit zprávy. Aha. Že prej to strážný u vchodu viděli, že tam probíhají vlčáci a uvnitř, když prej zašli, tak prej byli slyšet kroky a hlasy. Cože? Kdy? Tady ale. To bylo jinde, kluci, určitě. A klemba. No dobrá. A to tohle to je uměle dělaný, ne? No tak jsem, to je beton. No. Skoro evidentně. Fuj. Tady to zavanulo, co? Smrá, hele. Skrtý oko. Tady to by se jde lehnout? Ne. Tady jdeme jakoby souběžně s venkem, jestli se nepletu. Že venek máme po pravý straně, po pravý straně, no. Hele, tak jako u Belixne. Dostane tři kapky a pojď. Hele, tak mi co tady z ní dodělal? Co? Kluci. Jaroměř. Je to z Jaroměře tady byl. Hele. Hele, duch. Ty vole, já viděl ducha. Nejdřív projdeme to trošku systematicky, ať se taky nestratíme, ne? Další nádrž, ale už ji nějak částečně rozebral, ne? Aha. Ty krásu. A tady je dokonce cesta podél. Ty vole, zastíná nádrž. Fajn. To je dobrý, jo. Co jdeme zase nakonec? A jsou tady dva? To je taky kus nádrže. Je, no. Je částečně rozřezaná. Štěpík. Pepo. Pepo. Proč jsem si já nešťastná nevzala pištu Hufnágla? Ale tamhle to vypadá strašidelně, to se pojďte podívat. Vidíte tu ten bílej obrys vzadu, to vypadá jak duch. Tak co jdeme? Klidně. Dřív, než to tady zavřou vás poplatně, jo. To je ono. Kde tady uměli osvětlení? Zametou? Zametou? To je bordel. Jo. Tak lečí na ty pešky. Já tady úplně zmizla ozvěna. To jo, no. Tady ozvěna fakt není. To je pravda. Asi vyprděl. Hele, prej to tady mělo mít, ve výsledku tady mělo být vytěžených asi 80 tisíc metrů krychlových zeminy. A bylo vytěžených asi o něco okolo 20. Samozřejmě nevím, kolik toho ještě pak vytěžili Rusáci, že? A zatočím, jak procházíte. Zástup světel. To jo, tady podpisuji. Jeno, tady už bude mě jde zřejmě blízko venku.
A je tady hlavně černá stěna, takže to je dobře vidět. Libouchec. Anička. To bych chtěl asi křídu, hele. To není nádrž, to je jenom místo, kde byla. No, jako mysleli jsme to pak. A jestli jak ta nádrž, ty uvedete. Jsou, a to je právě, jak to natáčel, tak to je zapaloval. Jak natáčel co? No, tady natáčel nějaký jiný youtuber. Teď si nespomenu, jak se jmenoval. A ten tady má záběr, jak, je, jak jsou všechny zapálený. Vzpomněl jsem si na film Podzemí. Ne, fakt jo. Vždyť to máš rozřezaný, že jo, a svařený. Tak co, chceme tam nebo nechceme tam jít? Já nevím. No pánové, nechci vám nic říkat, tam už je 8 hodin. Fakt jo. Jo, 19.54. Čau. No, to je další. Aha. Vypadá to tak. A je tady chodníček podél, tak třeba se tam dá někam dostat. Já totiž mám představu, jak to podzemí vypadá, ale nevím, kde přesně je ta síť průchozí a kde ne. Jako cestu zpátky ještě furt najdu. Není tady ozvěna. No, malinká. Ticho. Tady je to dobře podmáčený. No je ten krápník. Není to kape přímo. Ale. Tady, koukej. Jo? Tamhle nahoře. No. Co ty říkáš? Beton není vodě propustné, nebo jako vodotěsnej. Sám beton o sobě vodotěsnej není. Sice tu vodu propouští samozřejmě velmi neochotně, ale...
propouští. Hů. Zamluši světlo. Tady to, tam je další nádrž. Jo? Ne, tam světlo není. Pozor, tady je takový debilní žebřík. Jo, to je ta hlavní nádrž. Nebo ta, co je vždycky na fotkách. A jo. Tyjo, ta plechová věc. To se úplně přehlíd. Ohně opasno, jedna, toplivo TS, palivo TS, nebezpečí ohně, za, pito, zalito, osvěžení, polna na... Ne, ten dokážu vůbec pochopit, co to je. Polna na líje. Polna na líje. Je to polna na líje. A co to znamená? Nevím. Ale víme, co tam píšou. Ale je to 8,88. Kolik v tom bylo údajně litrů na hry? Nevím, kolik má jedna z těch nádrží. To fakt nevím. Hele, tady to je zajímavý kus dřeva. Jo, ještě po ruce. To vypadá jak... Und hier für Kienen. Kienen. Užívají tyhle ty kusy dřeva. Na co? Jsou v tom vyvkáraný takovýhle potrubí, aby se jim to jako by... Že jo? Nekulilo. Aha. To z toho odebírají a skládají. Že jim tady zůstalo, že jo? A tam nemáš spodní kus? Že tam vkládají roury, víš? Tam nemáš spodní kus? No, tam je jenom ten uzávěr. Hele, někdo chlastá stejného monstra jako já. No to si děláš, to je prdel, ne? Tak kdo jde dovnitř? Já či. Zavřeme tam Johnníka, vole. No bys nám tady nesral pod nos, vole, by se nám líbilo. No tak to vás tam zavřu oba. Ať se tam navzájem podporujete. No tady to má nějaký oplášťování, svině. Kde jsem viděl ten čutr? Počkej, to musíš takhle. Tady je plech. Toho řízněte tím dřevem. Ty máš tvrdou hlavu. Počkej. Jo, to tady bývají v té zemi, nevím, co to je. Aha. No, spaltová lepenka.
takovouhle nádrž plnou nafty vlastně, co? Až do konce života zadarmo. Hm. Já myslím, že je to jako kapal. Jo, tenhle nápis. Gáčové. Ty vole, to je ošklivý odvící pán. To je dlouho. No lepenkou. Tam byla odloupaná na začátku. Jo? No, já tu křidlovku nenosím jen tak pro ní za nic. Ty jo, z toho by byl džin. Píča. Mso dvě p. A neprošli jsme to celý, kluci. Ne, neprošli. Mm-hmm. Tak to pojďme ještě zítra. To se oteplilo. No, to se oteplilo. To je úplně jak vylezlo tropu, ty vole. A ještě ty ptášty do toho? Jak botanická? No, to hnedka tady je. No? Když jsem ti říkal, že to projdem. Ty jo, že to prolezem dál. No dál neprolezeš, ale ještě jsme tady neprošli, že jo, ty žebřiny. No, tak prolezem, pak ještě ty žebřiny. Máme zítra celý den, ty. Já si ještě zkontroluji nahrávání. Nahráváme, super. A je zajímavý, že přímo takhle úplně u sběrny, úplně nejblíž vchodu, a tady ta cisterna zůstala. Jo, jo. Cholodna, cholodna. To ne, prosím, ty jo. Nevím, to je, ale co jsme vezli rovnit, už to nevně bublalo. Evidentně, a skoro bych řekl, že nějakým tady z těch prken možná. Podíváme se na ně, jestli na nich není zbytek lepenky. Ulpělý. Ale nevypadá to. Jakže to říkal Miloš, že to je ten nápis, já už to nepřečtu tak dobře jako on. On umí dobře imitovat jakýkoliv jazyk. Ohně opásno, toplivo té se, za pičko. Ta zní hodně dobře. Nahraj to na ten telefon. Nahráváš zvuk? Já na ten telefon. A nahráváš na něj zvuk? Jo, ty nemáš telefon teďka v roce. Tak počkej, já dám záznam zvuku. A schválně to zkusíme nahrát. Ten můj telefon to docela dává. Takže Rapštejn a cisterna. Ty tak a teď vole, ještě jednou, on tady přešlapuje, prosím tě, nepřešlapuje. Udělej to ještě jednou. A knihovna! Hej, tak to je moc. Dobrý, už stačilo. Doznívá to jak bláze, no. Dobrý. Počkej, já jsem vypnul záznam, musím znova. Takže počkej ještě jednou.
Onero insigne pace ore mache alleluia akbar. Ale jako řekl si... Intik minus pates, intec mikuru pásmo. Ale tam jsi neřval takhle v podzemí, ty vole. Takhle už povětšinej trošku sem, vole. Jo. Honzo, nech tam ho, vole. Tam se ho bude dosit. Ale je zajímavý, že jak se to vracelo postupně. Je zajímavý, jak se to vracelo postupně. Rozhodně vím, že už nechci chodit první a ani poslední, že chci být uprostřed, ať půjdem kamkoliv, vole. Johnny, pojď. Tak to nemůžu dělat na dětky, jo. Ne. Protože to neumíš a určitě si řekni nějaký zaklínadlo, vole. On se bojí. No co, takový šajze, to je bezpečný slovo celkem ještě. Ale víš, Romane, že to je srabácký. Jako chtít po mně, aby byl za tebou, protože ti je úplně jasný, že tím pádem vlastně se chráníš mnou. Pořádku, ne. Ale neuvěruji si jednu věc, že já se s ním napišním spoučím a řeknu mu a jde za tebou. Takhle. Kámo, už necháme na tohle témata. Skojovači. Vypni to světlo, ať je vidět. Ten. Je tamhle ten prostup, že jo? Jak jsme na něj koukali. Ten zavalený napůl. Nevím, jestli se tam teď dá odbočit ještě někam, skoro to vypadá, že by mohlo. Ale určitě, ono takhle, máš tu ten žebřík, že jo, takovej. Takže, tudy se dostaneme na konec stejný chodby, kudy jsme se dostali tam. Nějaká pilný, něco začne pohybovat s tím blikáním dopředu. Dík, viď. Ale Johnny, je to na piču se záznam, mít to normální světlo. To jsem nebyl já, to byl. Ten za mnou, to je teďko největší nebezpečí, protože neví, co je za ním. Aby když tak sereš, jak sereš, tak bych se bál být před tebou. Nebo za tebou, takhle. Svítit jakoby bokem, ať to svítí přede mě. Jo, když tak svítíte co nejvíc, ať je na tom záznamu co nejvíc vidět. Že jsme to mohli změřit aspoň od okrokovat, nebo spočítat ty, jak to je dlouhý. Ale to mrtě dlouhý. Urbex Alfisty MLK. To je stejně díle díle, jak si něco. Jak v pražském metru. No, ale jo, no, ty vole. Tak je to na vagonovou cisternu plus místo okolo, že jo? Takže jako v podstatě, sice by to nemělo asi technologickou třeba velikost, ale ten vagon metra by se vešel, no.
tady těch podpisů. Liberec. Ondra. Znám jednoho Ondru z Liberce. Ale to není takový typ, co by se podepisoval. To je stejně co ty vole. A jak jsme ve třech, tak to je takový klidnější. V těch pěti už to bylo trošku možná moc. Hele, tady máš. Vypadalo jak mrtvola králíčka, vole. A zvrit. To je, jak jdeme. To se ti odráží ta ozvěna na strašné vzdálenosti a různý. A ještě zpátky a tady už nemáš nic. A to zase dělá úplně ten jiný povrch té stěny, že jo. Že ten zvuk se jakoby roztříští. Ale řeknu ti, že mě by teď úplně stačilo, kdyby tam byla třeba liška zasvítilý oči, jo. Jo, no. O, jak jsi velký. Kálo, vidíte ten pytel tam pověšený, ten vypadá hodně hlusný. Jo, no. Kálo, tam je děsný. A jen divně zašustí, když projdeš. To ano. To jsi jedinej zdroj průvanu, tady v těch místech, když projdeš. Aha. Tady je to napůl rozřezaná cisterna. Pozvěďte mi ještě nakonec té cisterny. Všichni, pokud možno. Johnníku. Johnny, pojď sem. Zasvěďte mi všichni nakonec té cisterny. Třeba tam bude aspoň něco vidět. Ale ten žebřík je vidět dobře, řekl bych. Tak jo? Zkontroluji nahrávání. Tam světlo. Jako čas máme, můžeme tam jít? No ne, tak můžeš tady kličkovat, že jo, to máš takový ten žebřík, jak jsem ti říkal. Teď zase přijdeme na konec té dlouhé chodby, jestli půjdeme tudy furt rovně. A tam to někam vede? To bychom se museli projít. Projdem? Ale musíš tady projít tímhle. To nevím, jestli tam vylezeš na konci té cisterny. Ten poklop může být zarazlý jako tam v té. Tady když prolezeš, pravděpodobně budeš mít na konci druhý průlez, teda jestli poklop té cisterny půjde prolíst. Možná to nebude úplně pohodlný. Mrkně se tam. Co tam vypadá? No nikam to vede, no. A jde tam projít dobře? Joši, ty vole, já se tam nedostanu. S tou kamerou v ruce, vole. Nebo s tím vším, vole. Já si poradím. Podíváme se tady do vnitřností tohodle. A tady si vylezu. Tak co? Právě těžko říct, jestli to bude slepý, na konci je to možný. No, to je ten stěch, to je to, že to někam vede.
Tak jdem. Víš, o toho jsme tady. A ten prach mě sere. Ten je chutnej. Je to tady cítit tak v depu. No tak to je nebezpečný teda. Doufám, že mi to nepodklouzne. Ještě, že mám dobrý boty, jo. Vidím, jak mě táháme spod tý cisteru. No. Bacha tady je. Sítky tý seče. Jo. Oni by se to mohlo smutnout. Vevnitř. Co? Bacha tu mám zvláno. Tak škoda se zapadí. Že jo? Není. Takže co, Rick? No tak ano. No tak to utíkám pryč, jak můžu, ty. A tady ho nepřivejdeš, ty vole. No teď přiletěl ten duch, že jo, který ho vyvolával. Omylem. Kurva. Počkej, už to doma nechvěl. Od teďka se všemu zádu. Já už to jsem teda nejdem. Pak tam jsme byli, že jo? Tam jsme byli, ale taky tam byli. Ale po té cestě může něco být, že jo? Jasný, že tam je východ, ale tak cestou, že jo, něco může být vidět. Hele, v té orbice by něco mohlo být. Nějaká keška. Tady. Je tam daná dost podezřelé. Tak, to je dobrá prostora. Děkuju, nechci. Co říkáš? Počkej, já se tady musím trošku překonstalovat. Skrz ten jsme určitě koukali, ale tady nějaká trubka nahoře. Tady zůstala. Vsadím se, že to bude vedení nějaký, víš. Ta šachta je tady taky tak jako zvláštně. A je v ní nějaká konzole. Ty cisterny máš takhle nastrkaný mezi těma příčkama žebříku. To bude ono. Já mám vyfocený plánek, ale pojďte se podívat, jak je v tom takový čtverečku. No, podíváme se. A tady chodby jsou? Takže ty cisterny. Jo, jsou to cisterny, ty jo. Tak ale to mi nesedí, jo. Ještě jednou se na to podívám.
Co? Tam je další chodba. Aha. Tam není nic. A nebo tam je taky chodba. Podle toho spreje tam vzadu. A? Tak já to nechápu, ten plánek. Jako tu strukturu to má, ale přijde mi, že ten plánek je... Strohý. No, já totiž... Je takhle to je vyfocený z videa, že jo? Já jsem nikde tenhle plánek nenašel, abych se vytisknul. Takže tam nejspíš třeba bude nějaká vysvětlivka, kterou akorát nepřečtem. A proto nám to třeba nedává smysl, že jo? Ty vole. Co? A co? Jsem přesně tady nechtěl najít, vole. Proč? Já se spíš dím, že už jsme to nenašli před dobou. Jsou mezi tím, nebo vedle toho dvě šestky? Nevím, ale počím, bylo to se trošku jiný pentagram. A byl od stejného autora? Nevím, jestli od stejného autora, ale každopádně... Ale tady ty roury. Pokud jsou vedle sebe, tak to znamená úplně jednoduchou věc. No. Nějaká levná bota. Pokud jsou dva obrácení pentagramy vedle sebe, tak je to stejné, jako kdyby tam nebyl žádný. Navzájem se nebojí. Jakože nemůžou být dva satani vedle sebe? Ne, ten dole byl proti satanový pentagram. Aha. Měl jsi pentagram, který byl cípem dolů, no. Pod ním byl pentagram, který byl cípem nahoru. No, jako to jestli to nejde nakreslen, tak... Já si to světlo pomyslím vejš. Takhle je to k ničemu. No to snad ne. Víte, že to bude na YouTubeku, jo? Jasně! To nikdo, vole. Myslíš, že přece bude vidět světlo, že nechápu, vole, že tady se někdo zalezlej? Ale nesvítíme nějak málo, ty vole. Zasvít, Johnny. No. Jo, na šestka jde ještě nad tím, to jsem neviděl. Nod. Ale okolo to asi nebude moc dobře průchozí, nebo... Možná vnitřkem, no. Tak jdem. Teď tam víme, co je, že jo. Pacha, nezakopni kabely.
úplně zával. Tak ne. Nebudeme jsme do něj? Není to, jsme z druhé strany? Ne, určitě ne. To je jinde. Vypadá spíš, že tam je jenom konec zavezený. Nebo je zával. Taková technická místnost. Co tam nechceš? Ne. No, tak to jsme přišli tady s Milošem. Jsme říkali, že tady je člověk nějaká věc, že se, abyste pak pokračoval dál. Když tam jde. Tam jsme byli, no. Naštěstí to má systém, no. To je pravda. Ale to bych třeba řekl, jestli odsaď neodvážili ty věci, ten šrot, tak jestli to nebylo jednodušší zavozit. Protože to mi tak jako jediný připadá rozumný, že jo? Protože proč by to jinak bylo zavežený? S Károu na tady tom projedeš. Možná je nějaký menší nákladňák, či nákladňák nějaký. No, určitě. Hele, to je dobrý obrázek, ale... Tady ten obrázek, že je docela povedený. Aha. Jdeme se podívat. To by celkem dobře vysvětlovalo ten průjezd udělaný, protože tam tak můžeš přivést opravdu hodně velký množství materiálu, ušetřit si hodně práce. A na druhou stranu se podívej, máš tady takovýhle roury, ty tady nechali a pod ním museli podjet, že jo? To není moc vysoko. Kdybych nebyl tak tlustý, tak bych na to i doskočil. Ventilace. Ne. Ale danger, nebezpečí výbuchu. Jo, ale bych tady za ní plynul, ale. Ale pro vám tady je, ale trošku. Jo, on tady je, a kdyby tady chtěl kolik, tak rozhodně nebude za ní plyn. Možná Radon, aby tady nebyl. No, to je spíš válsko, ne? Radon máš všude. Když budeš mít místnost bez sklepa a budeš ji mít uzavřenou, tak se ti tam bude hromadit dokonce. No tak může to být proti tomu ošetřený, že jo? Třeba to jde, jenom je to nákladný, jak se to normálně nedělá. To ano. No jestli si to dobře pamatuju, tak těch 8 milionů litrů paliva, no. Což jako si představ, ty vole. No měli z toho, počkej, jak byl ten časový údaj? 14 dní, jestli se nepletu, z toho měli okolní jednotky, což nedokážu přesně nic specifikovat, fungovat bez jakýchkoliv omezení. Mě úplně ne. No.
A nebo 80 milionů? To by byla už jako určitě těch tisíc kubíků měla. To minimálně. To by to už je jeden nádrž, je zhruba těch 1 milion litrů. To by mohlo sedět, a teď kolik jich tady máme. Ale tady to je zatím třeba třetí nebo čtvrtá, že jo? Když si to spojím s tím plánkem, tak mi to vychází. Měli nějaký kotlení, jo, těch nádrží, tyhle ty železný, ty kde? No vidíš. Ale to bych skoro řekl, že o tom mohly být nějaký kabely. Ale nemám tušení. Nemám nejmenší tušení. Ale já si blbě pamatuju čísla, že jo, takže třeba to bylo jinak, ty vole. Ale je to tam napsané na těch stránkách, tak se pak můžete doma podívat. A tohle jsme tady včera neviděli. Bože, jo, my už jsme na konci toho žebříku. To je, ty vole, divný. Počkej. Kdyby takhle skládal kameny na sobě. Kdokoliv. Ale já nevím, ten plánek v principu mi sedí, ale nesedí mi celkově. Jestli mi rozumíte. Ten princip tam je, ale ten plánek mi nesedí. A nebo jsem píča. No tady bychom si měli zase dát chvilku, že jo? Teoreticky, ale nejde se to nevidět. Může to být zavřený. Chladnějc. A vy když vyklesáme, že nevíme, jak tu východu. Tady to mi zahraje, jasně. Vypadá to, tady máš rozvodnou skříňku. Tady ty kusy jsou stejný, jako jsou od rozvodech na čerpadla. Těch jsme měli na podobných na tom na dílně dost. Odteď se určitě to čerpat, nebo to palivo nějak čerpalo. Buď dovnitř nebo ven, možná oboje. Jsi úplně nejdebilnější místě, když se chceš dostat ven. Hele, a nemyslíš, že kdyby to bylo fakt tak důležitý a ona to, tak by ti nenapsala? Zavolej něco. Teď nemusíš psát dlouho SMS-ku, když se něco děje. Kluci, počkejte. Nezdáš si dostahaný a napíču světlo. Tady půjdeme a bude tam konec toho únikového vchodu, jak jsme přišli včera. Teď jsme úplně na protější straně, skoro oproti tomu místu, kde jsme vlezli. Posleďte mi tam. Ale je to maso, co? Já se potřebuji napít, ty vole. Tady je nějak moc prachu? Je tady hodně prachu, co? Já jenom to je v pohodě. Ale jeho tady fakt kotel.
jsou tady to libery, se podíváš po platformu toho světla. To je úplná mrzné, vidíš to. Jestli někdo neprocházel tím unikovým vchodem a nezvířil ho. Bylo tam tak jde. Počkej. Ale teď už ho není tolik, že jo, zase? Cože? Teď toho prachu už zase tolik není. Zasvíte do dálky. Asi jo, no ještě. Jo no, tady jsme koukali, takže už jsme v té unikové. Ale strašně dávě v tom, tyhle, zajímá mě to. Tohle si ty chceš, už se zavláhle pomoct. No, ale podám ti kameru. Ale respektuju ten závál, jako tam se rád, tam byl ty kejt, než spadne další. Jako vidět, že tam ty lidi lezou, ale... Nemáme tak osobovat, jenom. Ale že je ten prach i tam? Tohle východ vyšší. Je no. Jako lidi tam lezou, to tady stopit bod. Aha. Já tam nelezu. Neznamená, že to, co se sekalo, že to, co se sesypalo, že bylo jenom, že to bylo to, co se sesypat mělo, že se sesypalo. Hele, podívej se jako na ten strop od spoda. Teď tam se něco sesypalo, vole. Teď tam máš tu, ten zásek, to vypadá spíš jak zavezený. To není zavezený, to je sesypaný, to si znáš podle těch odlomených šutrů. Může to být odinač, že jsem přivezený. Tohle je sesyp, no, tak on se zlomu z té zdi. Tak tam vlez a natoč to, co nad tím. Ne, nic. Jo no. Jo jo. Jo no. No. Takže tady tu část jsme v podstatě prošli celou, to vypadá. To je jenom asi nevíc, to je zpátky a už to nejde odločný. No, protože jsme se v podstatě dostali na jenku, kde jsme vkrát rozdali. Aha. No, tam je teda východ. Vlastně to. Teď by mělo být vidět. Bylo prdele. Tyjo, tyjo. Je teda musí být.
do středu země. No v podstatě teď seš nejvíc hluboko, jak můžeš být. Jsme neprošli. Myslím. Kdy jsme šli? Jo. Určitě. Se lidi pokoušejí, evidentně. Stoprocentně. Taky znám příjemnější místa. Ta díra v zemi, ne? A hned zatím ta ruda, myslím. Dým. To je, jo. Aha. Ne, ale jsme nešli. Jo, je to možný. Jo, tady jsou schodky. Kdybych věděl, jak, tak si řeknu. Děkuji. Oni se ty řepíky nezdají, ale i do nich je občas rozhodlný přístup. Takže člověk musí trošku být samostatný. To tam ještě koliká dostávám psa. Tady tu část jsme prošli celou, ale ještě tady jsou dvě menší. Kde? Ne. Ne. Když tam odbočíme, projedeme okolo jednoho Einmanu v bývalém koncentráku.
a projedeme tím, mělo by to být průjezdný, a přijedeme jakoby za to muzeum. A tam pak jsou dvě menší části. Jo, tady jsme koukali, že jo. Tam? Ty vole, Johnníku, s tím orientačním smyslem, ty vole, začíná mi celkem obavy. A co když se mi něco stane, ty vole? Co když se mi něco stane? Co se mi stane, teď si prdneš, ty vole, já z toho lehnu a... To místo, hele, to je žlábek na chlazení hlavní. No. To bude ten venek, kde jsme kecali s tím chlapem. Tebe si vezmu na hledání značek do bunkru, ty máš docela dobrý oči. Já? Jo. Hele, tady jsou třeba, to je zajímavá věc, co vám můžu říct, jako někdo doopravoval čerpadla. Tady ty šroubky, co tam jsou, to jsou originální. Originální, který se tam dávali. Máš takovýhle trojúhelník s jednou obou stranou. Ty jsou dneska docela drahý, tyjo. Což dělají, jo? Dělají se, ale spíš asi ze setrvačnosti, nebo... A jsou drahý, no, ty se nedávali. Jako nový, myslím. Ale vím, že jsem je měl na čerpadlech a že byli původní, co říkal kolega. To je zajímavý. Nabil jsem si telefon a úplno. A měl jsem 62%, když jsme přijeli. A teď to už svítím. Šajze. A on 59. A ono žere ty lepky. To no, a když nechám puštěný display, tak... No, tak to je jasný, fakt žere. Aby to bylo akrásvaný. Nepřesolíš to. Tak jdeme, ne. Při sušení to nepřesolíš, ale... Fajn. No, já bych se tady normálně vrátil k autu vnitřkem. Mělo by to být podobný jako tady to, akorát by to mělo být původní prostory té německé továrny. Ne. Jako je to podobný systém, ale vypadá to tam, myslím, poněkud jinak. Taky jsem se vůbec nedivil, že když mi řekl, že chceš jet na to, na ten granit, že jo. Kam? Kam? Jo, tak. Takovou pokutu, já to zabásil, a nikomu, že ho tady platil. Oni to mají hodně možný. Tam začne.
dávali, protože jako... Máš to soukromý pozemky, je to kulturní památka, no. A vzhledem tomu, jak to je všechno popropojované, protože jeden soused dělal tunel, druhý dělal tunel a pak se někde potkali, že jo, tak akorát udělali dveře něco. A takhle se to vlastně navzájem úplně náhodou propojilo, že jo. Kam teď? Tam. Tam. Nebo můžeme až na tu zadní chodbu a tam je lepší cesta. Tak si skákej. Tohle těch patek tady je, co? Ale to by byl dobrý závod pro nějaký takovýto parkouristy. To jo. Ale jsou tady při chvíce pořádně. Aha. Jak to je v hubu. Mně se to nezdá, ale člověk ten kostrový odhad přichní. A to takový ten přichní hodně ztrácí. No tak nejsme noční tvorové, že jo. To je právě chyba. Ale nejsme. No teď, viď? No, o tom mluvím. Ale dneska u spoustu lidek máš opravdu zakořeněný ten noční život a těm lidem se opravdu už od narození hodně málo chodí na leně a je to zhruba asi 2% populace. No. Takže prostě to jsou lidi, kteří dokážou spát na pole a mezi ně třeba třeba já. Na povele, no. Já to chci řeknu, teď jdu spát, a jedno, jestli si svítí slunce, nebo jestli je noc. Řeknu, teď jdu spát a do 5 minut spím. To já sice takhle nedokážu, ale v podstatě je mi jedno, v jakou dobu denní usínám, spíš mě sere, v jakou dobu denní z toho vstávám. To normální člověk má nastavení takový, že jakmile se začne zpívat, no. Začne být tma, tak se začne vůbec naladě. No. A to je těch, kdo začne vypadat, která bude. A to mám tak, že nejvíc mi začne pracovat hlava, vole. Když se setmí, ty vole. A pak sedíš, vole, na internetu, ty jo, do 4 do rána, pak se začne svítat a ty jdeš spát z povinnosti, že jo. Tam jsme šli. Tudy je k východu. Docela jako všichni v práci to mají většinou krize už třeba v 1 ráno a já krizi dostanu, až začne svítat. No. Ale ty vole, jako spousta lidí chodila, ty vole, jako zombí od 6. do 10. Že do 6 to jako většina lidí ze zvyku přežila. A že to prostě furt je ještě jakž takž stravitelný. A když ta směna pak ještě, že jo, trvala od těch 10, tak po té 7 jako všichni už byli zombí, že jo. Ale říkám, jako hlavní pozůstatek je to, že se ten člověk zachoval schopnost usnout, kdy uzná sám za vhodný. No, to ano. Ale řekl bych, že to může být i, to nemusí být, no ale to nemusí být rozený, ale může si to člověk utvořit i sám. Třeba nastavený životním cyklem, že je prostě jak funguje, že jo, v práci a tak. No, to je. Takže může spousta lidí si vytvořila vlastně hodnou meladiu na pole. No, mě se to spíš celý rozbouralo. No, když se rozbourá, že tak pak vlastně jakoby dáváš signál ty tomu mozku, aby začal tvořit meladě. Aniž bys chtěl prostě, jo? Máš to už jsi tak nastavený. Ale třeba jsem si všimnul, že jak jsem teď dělal jenom ty raní v tom servise 2 roky,
tak se mi normálně vytvořil návyk jít jakoby spát třeba okolo tý pátý, šestý. Že jsem přijel domů, že jo, sednul jsem si, ty vole, třeba jsem si dal energeťák, jo. A prostě, jak jsem se rozseděl, vole, tak... Jako ne, že bych usnul, já nedokážu jako usnout v sedě nebo u něčeho, co hraje, ale prostě byl jsem schopný párkrát to vypnout a prostě jít si schopnout, že jo. Já myslím, že tady bychom se mohli dostat, ve. Nebo ne? Já myslím, že plně taky tam, ale. Válí se to tak? Jestli tady nekape z těch rour? To možný. Ale není tam nikde vidět, že by se lesknul, ale tamhle asi možná jo, trošku. Ale... Hele... Počkej. Je to divný. Pane, mi nepřišlo, že by to bylo přímo tou rourou, že to bylo kousek vedle. Ale nemám odváhu. Hele, ale tady nebylo. Byla. Byla. Jo, byla. Ne, pamatuju si. Byla tam. On to navěděl. Dobře, říkáš, že bych tohle přehlíd. Byla tam, ještě jsem, když jsme tady byli ještě s Milošem, tak jsem říkal. Hele, to je docela nedávný datum. Nádrž číslo jedna, to se říkal úplně. Ta jednička je, myslím, na druhý straně nějaká. Petr a Dača. A 13.6. To je nedávno. Kolikrát je dneska? 22? 21? Já myslím, že 22. Hele, pojďte se podívat. Pojďte se podívat. Podívej, jakou tady měli. Tady byly kolečka, vypadá to, že na tom byl nějaký drát. A jestli tady neměli jakoby oponu. Oponu, že jo. Ale to... Dveře. No ale to by bylo díl, ne? Další. Tady spíš vypadá, že máš prostor, kam bys to schrnul. Ale proč by tam zase měli takhle kolečko? Nějaká kladka, ještě kdyby měla něco. Tam. Ale tady ne, tady to máš protikus, že jo. A vidíš, že to vedlo tou trubkou. Ale počkej, to vedlo z té zdi, tady se to obtočilo, tady sem, a tady vypadá, že to mohlo víc někam tam. Pane, na druhé straně to není stejný. To vede trubkou, to mám kovo. No, vede trubkou, určitě. Víš co, napadlo mě, jestli třeba, ale to by vedli jinudy. Kdyby to bylo od toho plováku, aby to sem dalo, že jo, signál nějaký nebo něco, aby to zavřelo. To je možný.
tady byla obrovská elektrická skříň a ta kladka vede až sem. Jo. Víš, tady vychází z trošku ven. Uh-huh. Až sem, tak to možná dávalo signál nějakým třeba čerpadivku nebo něčemu takovýmu. No, mohl jste vypnout prout, no. A tak zase, kdyby to bylo jenom na prout, tak by to mohli natáhnout od tamtad, že jo? Ale jo, no to. Ale zase, kdyby to bylo na elektriku. Proč by to nevytáhli tu elektriku až do toho? Třeba potřebuje něco mechanického na spodu, aby se na to mohli spolehnout, jo? Ale stejně to ovládalo elektriku, že jo? Třeba to neovládalo elektriku, třeba to jenom dávalo... Hele, napadlo mě ještě jedna věc. Vlastně tam v tom spínači by mohlo dojít k jiskře. V tom spínači by mohlo dojít k jiskře. Jako kabely tam vedou, ale nikde tam nemá žádný spoj, kde by mohla skočit jiskra. Takže to asi mohlo jít, ale takovýhle zařízení na nádrži bejt třeba nesmělo. Nebo to nebylo vhodný. Tak proto to mechanicky vyvedli ven, ale... Mechanický vývod už jenom z toho důvodu, protože tam můžeme... Ale nevíme, jestli to vedlo k tomu, protože jsme neviděli dál, než to u těch dveří, že jo? Asi povypínám světla. A jdeme k autu. Tak jo, bylo to tady hezký, ty vole.